Takže dámy, pánové, vážení hosté, přeju vám krásné odpoledne. Hnedka na začátek mi dovolte představit náš tvůrčí tým. Po mé pravici stojí Johana Vysloužilová, po mé levici stojí Eliška Koberová. Pro nemoc bych chtěla omluvit našeho dalšího člena týmu, což je Šimon Dvořáček. A nakonec bych chtěla představit sama sebe, mé jméno je Anna Říhová. A proč jsme si pro náš projekt vybrali právě pana Tajcha? To je dobrá otázka. Nejspíše proto, že nás zaujal jeho obyčejně neobyčejný život. Příběh pana Tajcha se odehrával už v dětství, kdy nastoupil do školy ještě za druhé světové války. Dalším velkým příběhem z jeho života byl den, kdy skupinka skautů vybírala z příkopů zbraně, které tam nechali vojáci. Na neštěstí jednomu z chlapců vybuchla malá mina v ruce. Ten na místě zemřel a dva dalšího kamarádi byli zraněni. Nejsilnější moment přišel ve 14 letech, kdy nebyl přijat na střední školu, protože jeho rodina nevyhovovala komunistickému režimu. Po zamítnutí žádosti o studium se šel vyučit do Tesly, kde alespoň zůstal u oboru a nějaký čas depracoval jako dělník. O pár let později si dálkově dokončil střední průmyslovou školu, kam se původně hlásil. Na vojnu odešel coby svazák, přestože jim nikdy nebyl. Poddůstojnickou školu dokončil jako svobodník, zatímco ostatní končili jako vojíni. V jeho další práci přišel zákaz dopisování si s někým ze západních států. Vyřešil to tak, že se vydával za svoji manželku Marii Tajchovou a podepisoval se jako ona. Anglický jazyk se naučil díky televiznímu kurzu angličtiny a korespondencí s lidmi ze zahraničí. Přes dopisy získal pan Tajch známé v Anglii, Nizozemsku, Švédsku i Americe. Chtěli navštívit, ale cestování do zahraničí tenkrát bylo možné jen na pozvání. Ten, kdo ho pozval, se musel zavázat, že za něj zaplatí stravu, ubytování a popřípadě i lékařskou pomoc. Dále byl nutný pas, výjezdní doložka a průjezdní vízum Německem. Sehnat všechny tyto dokumenty nebylo snadné, ale pan Tajch měl skutečně velkou touhu cestovat. Stopem procestoval celou Británii z Denveru až do Skotska a zase zpátky. Cestou od rodiny k rodině navštěvoval své známé. Když se potom vydal druhým rokem opět stopem po Anglii, jela s ním i jeho manželka. Po 69. bohužel dlouhá léta cestovat nemohl. Většinu těchto kontaktů získal pan Tajch z církevních kruhů. Celá jeho rodina je velmi věřící a jeho matka ho už od dětství k víře vedla. Také se učil na varhany a dodnes hraje každou neděli v kostele. Dokonce byl 28 let místním představitelem církve. Jeho vyznání mu pomáhá překonávat různé životní problémy. Pan Tajch žije i ve svém věku skutečně plnohodnotný život a bylo nám potěšením se s ním setkat osobně. Moc mu děkujeme za všechny jeho čas, který nám věnoval a děkujeme vám za pozornost a že jste přišli dneska podpořit náš projekt.